Krásný den s Lenkou Vahlovou. začíná další díl mého pořadu a mým dnešním hostem je Alenka Šafratová. Krásný den. Krásný den i vám. Podnikatelka, zakladatelka školy stylu a milovnice vkusu a pejsku. To si pamatuju z našeho <laughs> minulého rozhovoru. To je pravda to je, myslím, že takhle krásně mě nikdo ještě nikdy nepopsal. To si myslím, že tak jako schrnutý úplně dokonale. Děkuji. To je tak jako z mé strany, ale z vaší strany, když se řekne Alenka Šafratová, tak kdo je Alenka? Já jsem si vždycky myslela, že mojí celoživotní misí je boj proti tělovým silonkám, ale <laughs> to postupem času, když jsem tak nějak dospěla už se mi blíží ta padesátka, tak si říkám, že je to přece jenom trošinku uh, povrchnější záležitost, že bych měla mít nějaký hlubší smysl životní. Já si myslím, že můj, moje hlavní náplň, nebo proč jsem na tady tom světě, je, abych ukazovala ostatním ženským, co je možný. Že, že jenom... Obloha je limit, že, že můžeme dokázat cokoliv si řekneme, cokoliv si usmyslíme, že, že žena, která se rozhodne a učí to rozhodnutí, tak je jako lokomotiva, taky nic nezastaví a může dokázat neuvěřitelné věci. A to to mám pocit, že, že je hezký, když těm ženám jako předávám a, a oni získávají země nějakou energii a v sobě nacházejí to jejich ztracený sebevědomí, a to je pro mě úplně. Oh. A kdy jste si na tohle přišla, že tohle je ta vaše cesta? No já jsem prošla jako svojí vlastní proměnou velkou um, a asi před třema lety a já vždycky říkám, jak jednou do toho mozku hrábnete, tak už nemůžete přestat, protože když zjistíte, co všechno je možný a co jakou obrovskou sílu v sobě máte, tak uh, pak už je to jakoby hra na celý zbytek života, takže... Už se tomu nějaký čas věnuju, ale rozhodně to, jako 40 let, jsem žila neúplně pěkný život, takže tohle není, že je to moje celoživotní poslání. Musela jsem si k tomu dospět, pravda, v pokročilém věku, ale lepší pozdě než nikdy. A momentální stav je takový, že se tomu budete věnovat do konce života? Teď to vypadá, že jo, ale problém je v tom, že já si můžu naplánovat, co chci, ale já vždycky všechno, co dělám, dělám. Ono to zní jako hrozný kliše, ale dělám srdcem. Jako když mě to nebaví, tak já to prostě nedokážu, i kdyby mi to přinášelo bambiliony, i kdybych ovlivňovala masy. Když mě to nebude bavit, tak to dělat nebudu a nikdo mě k tomu nedonutí. Já jsem bohužel takovýhle jako beran zabejčený, zaberaněný. Takže uvidíme, kam to rozpěje. Až teďko mě hrozně baví tohle a naplňuje mě to a ty, ty ženy, které se mnou pracují, tak mají úžasné úspěchy a pokroky a uvidíme, co bude dál. Výsledkem je vlastně ta škola stylu. O tom budeme ještě bavit. Ale co vás opravdu nebaví? Um, to jako z práce to asi nemůžu úplně říct. To myslím, že každý si najde něco, jako co, co, ho v té běžné denní rutině jako opravdu neba, ale musí to dělat. Co protože třeba administrativa. Třeba nebo psaní faktur, nebo takovýhle jako rozkošný <laughs> věci. Byť jsem vystudovala ekonomku, tak to je pro mě jako absolutní smrt. Ale myslím, že víc mě třeba nebaví jako určitý vlastnosti lidský a, a, tak, ale to se všechno dá tak jako krásně oddálit, protože když člověk začne pracovat s tím, že si vytyčí jasné hranice, za který jako on nikoho nepustí a, a, sebe nepustí, tak pak je to vlastně, že to tak jako odfiltrujete ty, tady ty vošklivý věci, které vlastně vám nedělají dobře a, a, ty lidi vám nedělají dobře, tak se to tak jako samo odfiltruje, takže já si teďko nemůžu na nic stěžovat. <laughs> Jsem stále Alenka Šafratová a já jsem se včera musela neskutečně smát, protože když jsem se připravovala na náš rozhovor, tak jsem narazila na nějaký podcast, kde jste byla hostem a tam jste řekla větu. Omlouvám se českému rozhlasu. Nebo je to nic prostého, je to prostě realita, která se stala. Alenka řekla, před deseti lety jsem byla hrozně blbá, já jsem byla hrozně, hrozná kráva. Uh -huh. Ano, se to pozná, že člověk. Já si myslím, že jako u všeho ostatního, že jakmile nemáte srovnání, tak to nepoznáte. Ale když jednou um, přejdete, já tomu říkám, že jako překročíte tu, tu hranici sama sebe, že jako vy přeskočíte svůj vlastní stín, že odevřete tu hlavu mnohem víc, než kdy byla a najdete, co všechno je jako možný a začnete pracovat nějak se, se svojí vůlí a se svojí osobností a se svým myšlením a se vším tím nastavením v té hlavě, co tam je prostě 40, 50 let, a najednou se to všechno zboří a začínáte to stavět znova podle svého. a když se ty skládanky dávají k sobě, tak najednou zjišťujete, že ten obraz je ale diametrálně odlišný než to, co jsem žila těch 40 let a že se to vůbec nedá srovnat a, a já se prostě za to, a jasně nic si nevyčítám, ale už jsem, ale musela jsem si odpustit, protože prostě, když pak zjistíte, že jsou, že jsou i jiné možnosti, jak žít a, a jak vnímat ty věce, jak jednat s lidma, jak mluvit a co říkat, a jak ovlivňovat ty lidi v dobrém nebo ve zlým, tak, tak najednou pak zjistíte, že, že, třeba to nebylo ten celý život jako fajn a že vlastně jste nežila úplně na největší svůj možný potenciál, že jste tím vlastně mrhala, že, že jste půlku života vlastně prokaučovala úplně zbytečně, ale pak nastává to, že si musíte odpustit sama, sama sobě, ale to neznamená, že to nemůžu přiznat, že jsem byla hrozná kráva. Byla, Ježi A pro někoho jsem furt, ježiši Kriste, to je úplně v pořádku. <laughs> Neberme si to osmi. Osoby. Jasně, vůbec. Každopádně spíš mi to, nebo působí to na mě, že to byla spíše zabedněnost. Možná, možná. Možná. Problém je v tom, že když jste v, v takovýtý té schránce nebo ulitě, tak máte pocit, že děláte všechno správně. Možná se za deset let ukáže, že tahle moje dnešní cesta není správná, to se samozřejmě může stát, ale... Tenkrát jsem měla pocit, že já jsem jako nejchytřejší, že já to umím nejlíp, že všichni jsou blbci. A takhle jsem prostě jela všichni. Všichni ostatní byli vyni za to, že já jsem neuspěla, že mně se něco nedaří, že já mám špatný den. To byla chyba všech těch ostatních a mně to přišlo úplně v pořádku, protože všichni byli blbci. No a pak najednou zjistíte, ahoj, oh, já ale nejsem žádná v oběť. To všechno si dělám já sama, jako co já dopustím, tak to ty druhými dělají. Takže v tu chvíli potom jako se roz, rozkočila ta, ta skořápka vidíte úplně jiný úhel pohledu, dostanete jinou perspektivu. Ale když jste v tom, tak je hrozně těžký, jako si říct, hm, ne, ne, nepodívám se jako zvenku, že, že k tomu podle mě člověk musí dospět, že to nejde jako na lusknutí prstů. Takže se dá říct, že teď máte nadhled? Mně přijde, že jo, jde o to, že já třeba se nadhlížím teď z kilometru a můžu mít třeba nadhled jako ze 100 000 kilometrů, to ještě uvidíme, jo? já nevím, kam úplně vzlítnu, takže <laughs> uvidíme. Jaká byla zpětná vazba od vašeho okolí před těmi deseti lety třeba a jaká teď? Pozná se to i podle toho? No pozná se to především um, tím, že vlastně když procházíte nějakou cestou osobního rozvoje a vyvíjíte se, tak samozřejmě ty lidi, ty toxický lidi, který tam nemají kolem vás být, tak oni se jako postupně sami vlastně vyčlení z toho vašeho života. Takže je hrozně důležitý uvědomit si hned na začátku, že vlastně některý ty lidi postrácíte cestou, ale... Ty, co mají zůstat, tak ty zůstanou a půjdou na tu cestu s váma. To je vždycky ten rozdíl, že když se začnete vy nějak rozvíjet a, a zlepšovat a, a hledat ten svůj potenciál a žít ten svůj nejlepší život, tak vždycky bude skupina lidí, který budou hrozně. Um, rozčarovaný a, a naštvaný, že se měníte, protože oni jsou zvyklí na, na to vaše starý já a proč jim teď děláte něco, co oni nechtějí. Oni nechtějí žádný změny, oni chtějí tu starou verzi. A potom je, je skupina, která vlastně bude nadšená z toho, jak rostete a že je můžete inspirovat a, a táhnout třeba sebou nebo, nebo že oni můžou dorůst do vás. A je to hrozně jako hezký, ale vždycky tam ty dvě skupiny budou a, a je strašně fajn se to přiznat nebo uvědomit si to hned na začátku, pak člověk není úplně zklamaný, že když někdo opravdu odpadne, tak si to nevyčítá, jako že Krista, Já jsem ztratila tady kamaráda, kterýho jsem znala 20 let, Já jsem taky ztratila kamaráda, kterýho jsem znala 25 let a myslela jsem, že spolu zemřem, ale prostě tu cestu jako nedal, jo? Tak, pak se to rozdělilo a každý je jako spokojený v té svý. Takže tak. Já bych se ještě Ráda dotkla jednoho tématu. Krátce slibuji, a <laughs> to mě taky pobavilo. Vy jste kdysi dávno dělala módní policie, <laughs> ale zpětně, když se na to díváte, na tu svoji profesi nebo etapu života, tak se na ní nedíváte úplně pozitivně. Mm -hmm. Mm -hmm. To jsou bohužel ty věci, které jsem si musela odpustit, protože um, teď už bych to nikdy neudělala. I když pořád dostávám ty nabídky, pořád volají z těch různých televizí, tak. Um, tak já jsem prostě zásadně proti tomu, protože teď už to nekoresponduje s tím mým vnitřním nějakým rozpoložením nebo nastavením. Já nevím, jak to mám úplně popsat, ale tenkrát mi to přišlo jako, že vlastně je to jako super, že já přece mám vždycky pravdu, tak musím jako každýho tady si jet od hlavy až po paty. A notabene, jak nesleduju zprávy, nemám žádný, žádnou televizi, žádný rozhlas, takže já vlastně ty osobnosti ani neznala. Jo. Jako jasně, znala jsem třeba nějaký herečky, kterým bylo jako 80, tak ty jsem si ještě pamatovala jako z filmu, ale, ale jinak ty nový lidi jsem jako vůbec vlastně neznala, takže pro mě to bylo o to jako by v úvozovkách jednodušší, že, že jsem vlastně komentovala lidi, se kterými jsem se nikdy um, nesetkala, ale to je právě to, že, že um, já si myslím, že vůbec všeobecně jako módní policie jako uh, jako obor nebo jak bych to jako řekla nevím jako modní obor třeba tak je vlastně jako naprosto příšený, protože hodnotíte něco k čemu vůbec nemáte dostatek informací abyste mohla podat nějaký zasvěcený jako rozbor nebo aby to někomu bylo k užitku že to je opravdu jenom čistě na té bulvární rovině rychlá informace rychlá konzumace já už tohle dělat prostě nechci, mě to nebaví, mě to přijde úplně zbytečné. A v konečném důsledku nám může být jedno, co má jo, jo, jo. Na jo sobě. určitě, určitě. Já si jenom myslím, že ať už rozebíráte šatník vlastně, nebo, nebo oblečení kohokoliv, tak vlastně některý, ty, ty ostatní lidi, kteří jsou vnímavější, tak si z toho můžou něco odníst. Může je to nějak inspirovat, může je to poučit, můžou si říct, aha, tak tohle není úplně dobrý pro tenhle ty postavy, tak to já mám stejnou, tak já si to budu pamatovat a až se budu oblíkat já, nebo až se budu kupovat nové věci, tak, tak na to budu pamatovat, abych neudělala tuhle blbost. Takže to, tohle je jako fajn, ale málo kdo, nebo respektive tady spíš ryba smrdí od hlavy, že, že ty redaktorky nebo redaktoři nebo, nebo samotná ta, ta redakce nebo, nebo ta televize, tak oni nechtějí žádný zasvěcený rady, že oni mm. prostě chtějí někoho, kdo si jako nevidí do huby a narve to tam, jako rozcupuje to a to jsem přesně pro ně byla já, protože mě to bylo jedno, jak jsem ty lidi nezná, my mi to fakt bylo jedno, ale nepřijde mi to úplně šťastná cesta, protože to prostě nedělo. Vy jste si prošla L, tak ještě poslední dotaz k té módě. Máte ještě takové ty tendence, že si prolistujete módní časopisy, že sledujete šaty? Já sleduju pořád, protože já si myslím, že módní časáky, um, ty dobrý, jsou zdroj inspirace ne třeba pro konkrétní oblečení, ale že, ten, že tomu mozku, že ten mozek zásobujete a krmíte ho hezkýma estetickýma věcma. To si myslím, že je strašně důležitý pro kohokoliv, ať se v módě věnujete nebo ne. Protože, jak vždycky říkám, na to, aby jsme vyprodukovali hezký věci, tak se musíme nějakýma hezkýma věcma a situacema obklopovat. Když máte prostě hrozný život, hroznou kancelář, hrozný písíčko na pracovním stole, hrozný kolegyně, přijdete domů, kde se vám nelíbí, kde máte hrozný gauč a na něm leží hrozný manžel, tak co v tom životě zažijete hezkýho? To, to je vyloučený, to se prostě nemůže stát. <laughs> Protože to je zase jenom systém energií. A když chcete přitahovat do svého života ty, ty hezké, inspirativní energie a opravdu jako pracovat s tím a, s tím, co máte v ruce a fakt vyvíjet tu svoji osobnost nebo rozvíjet tu svoji osobnost, tak, tak musíte mít něco hezkého, musíte ten mozek trošku jako živit. Nejenom jako vědomost má, ale i tady těma kreativníma věcma, něčím, co, co vám jako, u čeho vám to srdce poskočí. A to je jedno, jestli koukáte na časáky, nebo chodíte na výstavy, nebo chodíte do divadla, to je úplně jedno, ale nějakou kreativní jako záležitost ten mozek prostě potřebuje, aby úplně nevotupil. Takže pořád se dívám na časáky, pořád se dívám na zahraniční žádný ale to jsem nedělala nikdy. Já jsem takový úplně antipatriot tady v tom, takže ani když jsem věděla fel, já jsem to nikdy neviděla, nikdy jsem to nečetla. Takže to teda doufám, že neslyšej fel teďko. <laughs> Se mnou je stále Alenka Šafratová a krásně jste mi nahrála na další téma, které jsem chtěla probrat, protože pro naše posluchače už jeden rozhovor jsme spolu natáčeli a tam jsme probírali psychologii žen z toho mm -hmm. pohledu, jak móda může ovlivnit sebevědomí žen. A tam jste řekla jednu věc, že nejprve je dobré udělat si pořádek v hlavě a teprve potom si postavit šatník. Mm -hmm. A já jsem měla teď nedávno na rozhovoru, uh, byl to psychoterapeut Honza Vojtko, a ten mi řekl, že je občas dobré skrze vnější nástroje. Dostat mm -hmm. se k sobě a mm -hmm. povýšit, případě to svoje sebevědomí. Mm -hmm. Já si, já s tím naprosto souhlasím. Ono je ta cesta, vlastně, kudy to vemete, kudy do toho hrábnete, je vlastně jako jedno. Cokoliv, co vám pomáhá, nebo cokoliv, co jste schopná jako udělat. Protože některé ženy to prostě nedokážou. Jakože nejsou ve stavu, že by si na sebe vzali tu červenou těnku. Prostě nejsou. A nejdřív potřebují pomoc s tou hlavou, co, co mají za bordel v lavičce? a pak zvládneme tu červenou těnku. Ale někdy ty ženské skutečně potřebují, přesně jak říkal, jako nejdřív tu červenou těnku a pak se dostaneme do toho, že vlastně, OK, tak fajn, tak vím, že teďko se cítím líp, má to nějaký efekt, má to evidentně nějakou příčinu, nějaký důvod, bla, bla, nějaký konsekvence. Takže teď si do té hlavy hr jako hrábnu, že, že každá to bere jinak, ale něk někteří moje klientky prostě nejsou schopný tu červenou těnku dát do té doby, než uklidíme tu hlavičku. Ale u každého je to jako jinak, ale určitě s tím souhlasím. Dá se paušalizovat, co na sebe vědu Žen vždycky pomůže? Ježíš, to, je, to je krásná otázka. Um, já si úplně upřímně myslím, že někdo druhý. Já mm -hmm. prostě nejsem. Já si nemyslím, že ženy a, takovouhle, protože to je obrovský skok jako do neznáma. To je tak nekomfortní zóna, jako když celý život žijou v přesvědčení, že nejsou dost dobrý na tohle, ne, že nejsou dost hezký, že nejsou dost chytrý, že vlastně takovýhle průměrný život mají žít, protože každý takhle žije, tak proč by měli oni žít jinak, že to už je tak hluboce zakořeněný, že se obávám, že jako málo kdo, třeba 99,9% žen k tomu potřebuje nějaký jako vnější input a teď nemyslím rtěnku, ale myslím jako někoho konkrétního. A málo kdy to zvládnou kamarádky, protože tam je ten vztah hrozně blízký a, a některý vhledy ten, ten člověk nebo ta žena prostě potřebuje od někoho nestranýho, tím, že vlastně ty kamarádky, když řeknou něco, co je hodně na hraně, tak tam hrozí, že to přátelství se začne bortit, nebo že to je že uzle... ne, ne. přesně tak, že to neunese ani jedna hmm. z těch stran. Takže to je podle mě je to hrozně riskantní. Jak si myslím, že jestli že nám má něco pomoct, tak, tak je to prostě ten vhled od někoho jako nestraného venku. Dostáváme se k dalšímu tématu a to je škola stylu. Já už o ní ledacovým sleduju i Instagram Alenky Šafratové, který je neskutečně inspirativní, doporučuji posluchačům, ale zřejmě hlavně posluchačkám, aby občas mrkli, když mají třeba špatný den, tak si zapnou Alenku a všechno se rá, rázem změní. Každopádně, proč jste založila školu stylu? Jaký byl hlavní záměr? No, to, to je strašně dlouhá cesta. Problém je v tom, že to jméno vlastně plus minus zůstalo a už to vůbec neplní ten původní záměr, mm -hmm. protože já jsem školu vlastně založila někdy před, teď už je to 14 let třeba. Tak to, to je strašně dlouhá doba, za tu dobu prošla jako obrovskou uh, transformací a, a už vlastně dě, nedělá vůbec to, co dělala na začátku. Úplně na začátku jsem ji založila proto, že, spo, že jsme pracovali, nebo já jsem měla firmu, která pracovala pro uh, obchodní centra a potřebovali jsme tam strašně moc stylistů a žádný nebyli, takže jsem si je chtěla sama vychovat. Takže proto jsem založila, než se to jmenovalo škola stylistů, pak to byla škola stylingu, a teď je to jako škola stylu na závěr, ale stejně to ty lidi jako hrozně máte, protože vlastně na začátku byli jenom oblečení, jenom hadry, jenom jen jako styling a profesionální styling. Pak že jsem začala pracovat se soukromou klientelou a teď jsem do toho ještě dala jako sebevědomí a biznis a online biznis a chvíle. Takže teď už to bude vlastně. Je to, bych mohla říct, úplně na to jadá, jako jada, <laughs> nabubínek. tady do, na bubínek, ale teď budu rebrandovat, že vlastně už to nebude škola stylu, ale bude to škola životního stylu. Aby ty lidi mm. nebyly úplně zmatený, že, že u mě vlastně hledají jenom to v oblečení, ale já jim můžu poskytnout vlastně pomoc v, v mnoha jiných oblastech, ve kterých je to možná důležitější na začátku, než aby jsme začali rovnou těma hadrama. Takže teď už to bude taková jako velká škola. Škola životního mm -hmm. stylu. Jinými slovy, vy jste z vnějšku přešla. Přesně do toho tak, vnitřku. přesně tak, přesně tak. A o tom jsme se přesně bavili uh, při tom rozhovoru našem prvním, že vlastně původní můj uh, moje představa o světě byla, že skutečně musí jenom hezký. Mm -hmm. že, že to je jako celá náplň toho světa, že musí být jako hezky, takže jsem samozřejmě tady trpěla jak zvíře a myslela jsem si, že, že, to je jako, že já jsem hrozná chudinka, že jsem měla žít v New Yorku, bla, bla, bla. No, hrozný bláboli. A pak mi vlastně postupně jako začalo docházet, když jsem začala pracovat s, se soukromýma klientkama, i na focení s celebritami, oni mají v těch hlavách taky bordílek. Jo. To není, že, že jsou jako tady tím úplně ne, nedotčený a že jsou vlastně geniální. To, to myslím, že spousta lidí nebo většina lidí má, má v hlavě nějaké věci, které si táhnou a, a jsou jako pro ně hrozně těžké a musí na nich pracovat, takže to se netýká jenom úplně v obyčejných lidí. Ale začala jsem vlastně tím, že jsem je jako oblíkala, pak jsem zjistila, že můžete jako na ženskou navlíc cokoliv a že když sama nebude se sebou spokojená, když sama sebe nepřijme, a když sama v sobě nebude vidět tu hodnotu a bude to vlastně transformovat jenom do těch hadrů, tak je to strašně nebezpečný, protože sice si udělá skořápku, která ji nějak chrání, která ji dostane do nějaký úrovně jako myšlení sama o sobě, ale stejně ten základ tam pořád je pochroumaný. Takže začala jsem hmm. vlastně pracovat i s těma její hlavama, nejenom s těma šatníkama. A v tu chvíli mi to začalo dávat smysl, protože dělat jedno nebo druhý, to je jako deto, samozřejmě, když Kriste, ne, ne každý stylista je dobrý psycholog, nebo já vůbec nevím, jestli jsem dobrý psycholog, ale tak. Za mě by asi měly mluvit ty klientky. Tak, tak, takže tak, tak já si myslím, že že v tuhle chvíli to začalo dávat jako skutečný smysl a, a je to takový hezký balíček. A daří se to? Jste no tím jo, tím, jo, ne? jo. Je to, to je, víte co, jako mě to zaprvé hrozně baví, ale hlavně, když se potkáte potom s tou, s tou klientkou a vidíte, jak s váma jde tu cestu a, a vidíte tu proměnu neuvěřitelnou, kterou prošla a jak moc vlastně to... Ono to totiž někdy jako hrozně bolí, jo? protože ty holky musí opravdu, no ty ženy, já nechci říkat holky, ale to zní tak jako, zne, že je znevažu, ale ty ženy vlastně musí opravdu udělat jako obrovský krok, jo? protože z v uvozovkách ušláplí šedivý myšky, která se bojí si vzít tu červenou těnku, nebo bojí se vzít podpatky, nebo bojí si koupit jako nějakou věc, protože Ježíši, co by tomu řekli doma, co tomu řeknou v kanceláři. Nebo baby se bojí a třeba dál. i podnikat. T to přesně, přesně. Ježíš, na tom je to úplně mm. jako ten nejlepší příklad. To je ještě mnohem lepší příklad než, než v oblečení. Vlastně bojí se jako cokoliv udělat, protože ty ostatní, co tomu řeknou, protože manžel nebude spokojený a tak dále. Takže když potom vidíte, jak, jak krůček po krůčku nebo, nebo slupku po slupce jako sundáváte ty nánosy toho bahinka, který tam opravdu jako z, že celý život si to tam tak jako plácáme, a, aby jsme se nějak ochránili před světem a najednou to to dáváme pryč a ono vlastně mění jako svoji osobnost, jo? protože samozřejmě, když chcete být nová verze sebe samý, tak vás to stojí tu starou a to je strašně strašidelný. Jako pro, pro většinu lidí, i pro mě to bylo jako příšerný že, že vlastně najednou neplatí nic, najednou opravdu můžete hmm. jako sama ze sebe vytvořit úplně novou bytost s jinýma zájmama, s jinýma preferencema, se vším. A, a, to samozřejmě vyžaduje spoustu rozhodnutích závažných, jako zůstanu se svým chlapem, nezůstanu, vdám se, nevdám se. A to, to jsou všechno jako důležitý rozhodnutí životní tady to. Takže je to samozřejmě jako někdy je to balavá cesta, ale ty výsledky jsou fantastický. To je, až mám z toho synu. Dá se říct, jaké ženy nebo klientky, dámy, dívky vyhledávají školu stylu? Co je to třeba za profese, typy žen? No, já jsem se snažila samozřejmě hlavně především díky jako z marketingového hlediska, abych věděla, na koho cílim, jednak reklamy, jednak ke komu mám mluvit a tak dále. To já učím i při těch svých business kurzech, že je jako extrémně důležitý najít si tu, tu svoji ideální klientku, ke který vlastně mluvíte. A tak jsem samozřejmě to taky se snažila, takže jsem dělala spoustu anket a pořád komunikuju s těma, s těma svýma lidma, ať už na na sociálních sítích, nebo přes podcasty, nebo mi píšou maily a dostávám fakt denně jako obrovské množství mailů s dotazama. Malilinka odbočka, nezapomeňte nitku, ale mi to přijde strašně důležité, měla jste nějakou představu o té klience, na kterou budete cílit tu reklamu marketing a tak dále? Jo, a pak se z toho vyloupla úplně, úplně jiný. něco jiného, přesně tak. Přesně tak. A to je jako, může se to stát. Je to, já vždycky říkám těm holkám svým, co studují se mnou ten, ten online business, jim říkám, že um, odpovědi na tady ty otázky, které oni vlastně kladou těm, těm lidem, který je sledujou, tak ty, ty odpovědi můžou jako hrozně zklamat. Protože já jsem přesně dávala ty, ty otázky stylu, uh, že jsem mířila na, na, ty ženy, které jsou jako rozhodnutý a jsou, jsou na té startovní čáře připravený a potřebují ode mě jenom tu pistolku dělat start a jakože poběžíme spolu a já budu křičet z té tribuny, jako běž, běžíš dobře. Ale já, já vůbec nemám klientky, které jsou na té startovní čáře. Já mám klientky, které jsou v šatně a ještě nevědí, jaký se mají vzít tretry. Oni nemají on ještě. Oni ještě tam. ani nemají, přesně tak, oni ještě nemají ani vstupenku. Takže jsem vlastně všechno to jako postupně to, to, celý to, co vlastně Vytvářím a, a, a co produkuju za obsah, tak to postupně jako cílim vlastně na ně, protože mám úplně jako jiný klientky, než jsem si myslela. proto je tak strašně důležitý ty holky jako poznat, nebo ženy, teda. A jsou profese, které se opakují? Uh, to bych úplně neřekla. Já mám, že máte opravdu... třeba hodně učitelek. To ne. ne. Mm -mm. Mám hodně holek na mateřský, což je neuvěřitelný vzhledem k tomu, že já nemám děti a jediný moje dítě je pes, tak to, jako to, to teda koukám, to netuším, co u mě hledají, protože to není ani sunar nic, jako já jim s ničím nepomůžu, jako v psychologii dětí vymnula, takže to, skutečně jako to, to, mají jako velkou úctu mojí Možná dolu. právě proto vás hledají. To mi říká kamarádka, že... že uh, moje rady k ohledně dětí jsou výborný právě proto, že je nemám, tak, takže radím jako normální člověka, ne jako matka, takže tak mě to vždycky jak pobaví. Ale já mám ten, ten, ten rozkol nebo to, to rozpětí těch těch mých sledujících a těch mých i studentek, i klientek mám jako obrovské. Já to mám jako od 16 let až do nějakých třeba 75. A to je jako, to je děsivý, protože samozřejmě jinak mluvíte jako na, na 16 letý vlastně dítě ještě, to ať si myslí, kdo chce, co chce, 16 je prostě ještě dítě. A na 75 letou ženu, to je samozřejmě diametrálně odlišný, takže mě to někdy opravdu jako vezme dech. A pak samozřejmě se do toho objeví nějaký chlap, který mi napíše, já bez těch podcastů nemůžu být, já já, já jsem na tom úplně závislý, jsem říkala, já všechno jako natáčím a mluvím jako pro v o ženském rodě, jo, tak když to musí být jako hanebný, úplně jako já poslouchat, kdyby na mě někdo mluvil jako na chlapa, tam poslouchat to dvě hodiny, tak už jsem pak jako vytočená, takže, no ale zatím to Jestli mluvím. to není signál, že máte začít cílit? Ne, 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 dobře, ne, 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 dobře. ne, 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 dobře, dobře. ne. <laughs> ne že bych proti něco měla, já je zbožňuju, ale oni opravdu přemýšlejí úplně jinak a zejména v tom biznesu a v modě, a to už ani nemluvím. <laughs> Jsme ve finále a já mám takovou... Už to strašně uteklo, pojďme ještě chvíli. Ještě, dobře, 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 tak jo, Tahle otázka bude bavit hlavně mě a naše posluchačky, protože stane se někdy, že Alenka ráno vstane, udělá si takovou tu svoji rutinu, hygienu, snídaně a tak dále, kávu, otevře tu skříň, a řekne, já nevím, co si mám říct na sebe. No. Prosím, stává se vlastně to? Vlastně denně. <laughs> jako vážně. To Samozřejmě se, u mě to teda trošinku uh, souvisí s tím, že během nějakých, že jo, teďko všichni měli takový přibírací období, tak já jsem skutečně měla přibírací období, takže teď je to jako opravdu, že fyzicky nemám co na sebe, že jako i když to tam narvu, tak v tom nejde dejchat a to, to já jako nikdy nedoporučuju, aby tohle jako proběhlo a ještě jsem nezvládla, jako už ještě jsem nestihla udělat takovou tu čistku mezi, mezi velikostma, ale, ale to víte, že se mi to stává, ale právě proto já tak strašně miluju, když ty, když těma mýma klientkama nebo když ty ženský sami si dokážou udělat takzvanou jako svoji uniformu. Já to prostě miluju. Když že máte věci, o kterých víte, že vám ty barvy sednou, střih vám sluší a, a cítíte se v tom skvěle, tak proč nechodit pořád tady v tom stylu? Jako nemusíte mít každý týden nový módní trend, nebo každý týden jinou barvu, nebo každý den jinak barevný outfit. Vůbec ne. Jako když se podíváte nevím, na, na, redakce jako zahraničních Vogue, třeba jako francouzská redakce Vogue, ty, ty chodí furt v jednom a tom hmm. samém maximálně bě, mění boty nebo kabelky, ale jinak je to vlastně ne, že by měli jednu košili, o tom nemluvím, ale pořád mají košile. Jo, že, že oni s tím vůbec jako nenadělají žádný štrachy, že No, mají stejný styl. Přesně tak, že my máme pocit, že musíme každý den vypadat jako úplně jinak, aby, aby jsme dali tomu světu najevo, že tomu jako rozumíme, že jsme kreativní a že se chceme jako vyjadřovat. Ale já, já jsem přesvědčená o tom, že když si fakt uděláte takovýhle záchranný bod, tak vás vlastně žádný takovýhle den nepřekvapí. Že když si řeknete, dneska nemám náladu vůbec tady blbnout, vymýšlet, dneska mě to čeká tolik a budu ráda, že budu ráda, tak šáhnete po té svoji uniformě, o který vždycky víte, že vás jako nikdy nesklame a, a ten den je úplně v pořádku. No a jakým způsobem třeba pořizujete nové kousky? Je to o tom, že si řeknete, tak zítra si udělám svůj den a prostě projdu svoje oblíbené obchody? Mm. A nebo je to nahodilé? Ne, já, já to mám jako ještě jako trošku extrémní, že já nikdy nechodím po v obchodech. Já všechno Takže přes online. Internet. Mm. Takže to mám tak, jako že někde vidím něco na Instači, co se mi líbilo, co, co někdo má a když je to ta moje značka, tak si to koupím, protože já nejsem zastáncem toho, že bychom měli nakupovat ve všech značkách světa. Já mám strašně ráda, když, když najdeme s těma klientkama určitý styl, který reprezentují tři určitý značky a tam nakupujeme, protože je to jako čistě pra z praktického důvodu, protože pak už víte přesně, jak se dějí konk jejich konkrétní velikosti, jak se dějí jejich dílky, jaký barvy používají, jaký střihy používají a, a, nemusíte jako přesně systémem pokus omyl, jako no tak si to zkusím, ježiš, no tak teď to zase musím zabalit, vodní to někam jako do nějakého zběrného hmm. místa, aby to zase odvezli, vrátili peníze, Ježíš, Maria, že to vlastně jako je potom zbytečný právě, proto říkám, že, že nakupovat jako od úplně šílených značek, které se každý den objevují na sociálních sítích, jenom protože si to zkusím, tam je velká pravděpodobnost toho, že to nedopadne. Samozřejmě se tam objeví výjimka, absolutně souhlasím, ale většinou ne. Tak. Takže vlastně vsázíte na ověřené cesty hmm. a kanály. Jo, já si hmm. myslím, že i v životě není úplně nutný za každou cenu uh, vymýšlet pátý kolo úvozu že už byly ty čtyři vymyšlený a je to úplně v pořádku a že se můžeme vlastně um, v těch základech se spolehneme na ty čtyři kolečka u toho vozečku a máme spoustu další energie na spoustu důležitějších věcí, jako jak si ten život vlastně opravdu jako užít. Samozřejmě, když si někdo užívá život jako pomocí v oblečení, tak, tak to je úplně jiná kategorie, ale takových žen jako velmi málo. Každá to bere spíš jako spotřební záležitost nebo něco, co je, co jí jenom podpoří v tom boji každodenním, jo, aby se cítila dobře, aby měla jako to sebevědomí vyšší a, a aby vlastně nemusela udělat, Ježiš, já se moc necítím dneska, to je blbej den. No takže, takže tak málo která to bere opravdu jako, to, pro, to je moda, je prostě pro mě všechno, já modou žiju od rána do večera, jako kdo má na tady to čas, kromě nějakých jako opravdu, ani profesionálové na to nemají čas, takže takže čtyři kolečka nám stačí od a zbytek energie věnujeme těm, těm hezkým, důležitým věcem. Alenko, co vás v nejbližších dnech čeká? Nebo vlast... Odjezd na Korfu. Já <laughs> jsem si Loni pronajala baráček nádherný na Korfu. A teď jsem se rozhodla, že tam, protože tam chci jet autem a chci vzít svého psa, takže pojedeme na měsíc do Baráčku na Korfu hned. Jak teď já mám teď kurz stylingu profit, to, to je jediný kurz, vlastně, který učím jako prezenčně, že tam fyzicky jsme, jsem s těma studentkama, takže hned jak skončí, tak se dáme do auta a ty na Korfu lodí trajektem mm -hmm. pojedeme. Tak doufám, že ten pes mořskou nemoci, jinak se zblázní. <laughs> A pak jsem zaslechla, že byste měla učit na vysoké škole? Ano, ano. Učit? Ne, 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 já nebudu učit, já přednášet. budu přednášet. Mm -hmm. no, ta, tak to je nevím, jestli já vůbec vlastně nevím. <laughs> jsem, se ujelala, téma, dostala jsem, ujalo na téma, úplně dostala jsem zadání, že vlastně um, to je takové jako mimo osnovu, že vlastně um, tam zvou různý, různý, uh, odborníky, já nevím, můžu... Lidi z praxe. Já, lidi z praxe, že prostě potřebují někoho, kdo skutečně to žije, nejenom to vyučuje, ale opravdu má nějaký vhled z, jako z té praktické části, takže já tam budu vlastně učit jakoby online business nebo přednášet o, online podnikání, protože to má jako svý specifika a, jest jestli tam budou nějaký muži, tak ty na mě budou koukat jako na blázna, protože já se skutečně soustředím na ty ženy. Oni podnikají opravdu úplně jinak než, než chlapy, takže, tak, takže tak, tak na to se těším. No a na závěr, co byste ještě ráda zvládla, dokázala? Zrovna nedávno jsem nad tím přemýšlela, jestli bych si chtěla ještě vdát. A? <laughs> Furt nejsem jistá. Pořád ještě nevím. Pořád je to ještě tak, že, že budu šťastná i nevdaná, budu šťastná i vdaná. Takže to se potom těžko rozhoduje, rozhoduje když víte, že v obě dvě ty cesty jsou vlastně, jako budou prýma. Tak, tak to úplně nevím. Teď bych chtěla třeba postavit si dům uh, z kontejnerů. Ta, to je mm -hmm. taková jako uh, spolupracuju jako s, jednou, s jednou značkou a nebo s jednou firmou a ta je vyrábí a je to strašně krásný, tak na to se těším. To bych chtěla stihnout ještě během léta, ale na nějaký velký jako cíle, ono by to chtělo na závěr že něco jako vzletního nebo tak, ale no ale když to nebude tak se vůbec nic nestane. <laughs> Já bych prostě, můj hlavní cíl je, abych žila tu nejlepší možnou verzi sebe samý, která je v tuhle chvíli jako dostupná. A pořád to zkoušela, odevírat tu hlavičku ještě více a více a více a najít, co všechno tam je. A my budeme pořád rádi, když budete dávat prostor své kreativitě. To vás neskutečně baví. Děkuju, děkuju leně. Mým dnešním hostem byla Alenka Šafratová. Moc děkuju za čas, za rozhovor, ať se vám daří. Děkuju.